Vítejte u krátkého přehledu ze světa celebrit. Dnes toho moc nemáme, bude to opravdu jenom pár minut. Tak, a první zprávy jsou COVID zprávy, respektive COVID celebrity zprávy. Halina Pavlovská má COVID, není nic moc, je doma. Je, je, je ošetřována tedy doma svými nejbližšími. A na Facebook napsala, že jí je blé. Jo, že jí není dobře, že to nikomu nepřeje a že jí máme všichni přát, ať se brzy uzdraví a její lépe, což tímto činím. Tak paní Pavlovská, ať je vám brzo lépe, ať se uzdravíte a na covid už zapomenete. Tak další, který to má s covidem špatné, je Jiří Lábus, legendární český herec, strašně oblíbený, slušný pán. Jo. A ten dokonce, i když byl očkován, skončil v nemocnici v Preském Ikemu a ta reakce jeho těla na tu infekci není dobrá. A není mu dobře, musí být hospitalizován, ale na životě ohrožen není, což je samozřejmě dobrá zpráva. Pane Lábus, já vás mám strašně rád a za sebe Jaromíra Soukupa si přeju, ať je vám brzo dobře. A teď mi dovolte jednu celebritní poznámku. Jo. Můžete mi někdo vysvětlit tu jako Dance. Oni, e, Stardance, jo. Oni teď, já když to sleduju, to vyjadřování v té české televizi a těch hvězd Stardance v novinách, tak mně to přijde, jako kdyby bojovali spravedlivý boj za zachování soutěže navzdory COVIDu, jo. A pravděpodobně máme jako tleskat tomu, e, že e, to Stardance jako bude a navzdory COVIDu jako bude, jo. Já, já nevím, jestli je tohle úplně správný vod veřejnoprávní. Právní televize, protože nejdřív před minulý týden, kdy jsme věděli, že ta nákaze se šíří, tam všichni byli bez respirátorů, bez ničeho. Několik set lidí okolo toho podia bez respirátorů, což je třeba v divadle úplně nemožný, to se jako nesmí. Ale oni jsou hlavičky, oni mají fištrony, protože říkají, že při natáčení. Účinkující nemusí mít respirátor při natáčení televizního díla. A že to publikum, který tam sedělo okolo, nebylo publikum, ale účinkující. Chápete? Jinými slovy, v takovém případě nemuseli mít respirátory. Teď už si to rozmysleli, teď už respirátory měli, vypadla jim moderátorka a vypadlo jim několik soutěžících a oni to nějak polepili znova a teď teda budou pokračovat. A pokračovali. Teď pravděpodobně vypadnou další soutěžící a další karantény a budou zase pokračovat, až tam zbyde Marek Eben sám. Já nevím, jo, ale v téhle době, když vidíme opravdu desetitisíce lidí nakažených denně, jo, což nás čeká zítra pozítří, v sobotu organizovat Stardance a tvářit se, že se nic neděje, zvlášť když to dělá veřejnoprávní televize. Eh, mně přijde trochu zvláštní, Nemy nemyslíte, jo, že to je divný, <laughs> uznejte. Tak. Vám říkají, že musíte mít respirátor na pracovišti a vaše děti zhusta teď končí v karanténě, v restauraci musíte ukazovat eh, ten covid pas a takový a Stardance bojuje statečně proti covidu až do té doby, než tam zůstane pan Chlopčík s panem Ebenem sám. To jsem byl zase dneska rejpavej. A teď Anja Geislerová, Anja Geislerová je mimořádně Krásná a úspěšná česká herečka. V podstatě žádný nový film se bez ní neobejde. Mě to teda nevadí, protože já ji jako herečku mám rád. Osobně jsem ji viděl jenom jednou, což mě třeba mrzí, ale dobře. Tak Anja Geislerová je ale veřejně angažována. Její nevůle s Milošem Zemanem Andrej Babišem je, je všeobecně známá, což je taky dobře. Ti, ne, ne, já ji nemluvím do jejich názoru, ale umělci, když jsou angažovaní, tak to jako zní. Přece jenom mají vliv na veřejnost a tak. Takže mě to jako u ní nevadí, se přiznám a docela rád ji sl sleduju a teď se angažuje v boji proti dodavatelům poslední instance těm energetickým, což je teda dobře, protože má jako v zásadě pravdu, jo. Ona se rozčiluje nad výšší záloh, který jí dala firma Inoji, což je taky dodavatel poslední instance. Měla jako poměrně rozsáhlý příspěvek na Facebooku, protože Anja Geislerová byla taky klientem té Bohemia Energy, která, který to převzalo to Inoji v tom regionu, kde ona bydlí a tý napálili zálohu a ona se jako rozčiluje a neví, co to má znamenat a proč to je. Tak tady u mě má Anja Geislerová palec nahoru, protože já ty dodavatele poslední instance kritizuju taky každý den a jsem rád, že se aspoň někdo přidal. Anna Zagorová, Hanička, písnička, jak se jí říká, strašně oblíbená česká zpěvačka osobnost. Paní Zagorovou známa, je to fakt strašně slušná, bezvadná ženská, strašně uctivá, nikomu neskáče do řeči, fakt jako bezvadná ženská. V tuhle tu chvíli musím říct, ne vždycky platí, že ten, kdo je oblíbený, je taky ve skutečnosti fajn. Jo. A u paní Zagorové to platí Obojí. Ona je oblíbená a je, je, je osobně fakt strašně fajn, strašně fajn ženská. O to víc, každý, kdo ji zná, sledoval její peripetie se zdravím tento rok. Nejdříve měla těžký COVID, pak se jí dlouhá chronická nemoc projevila znova. Na základě toho dokonce ona skolabovala, její organismus to nevydržel, strávila několik dní v nemocnici. Teď už je na tom snad fajn. Viděli jsme ji před několika dny na oslavě narozenin Makrama Matragiho, což je tedy manžel Blanky Matragy, té české návrhářky. A měla svoje oblíbené šampíčka, usmívala se a já budu doufat, že ten úsměv už vydrží, i když dnes. Její manažer oznámil, že její koncert, který měla mít v Lucerně, 16. prosince se ruší. Předpokládá že ze zdravotních důvodů, ale upřímně 16. prosince pravděpodobně budeme uprostřed další covidové vlny a možná její manažer i paní Zagorová už se nechtějí vystavovat dalšímu riziku další nákazy s covidem. Tak to je zpráva. Já vlastně nevím, jestli je dobrá nebo špatná. Já paní Zagorové hlavně přeju hodně zdraví. Já bych na ten koncert šel, to se přiznávám v té Lucerně, ale pokud nebude, a je to kvůli tomu, aby paní Zagorová zůstala zdravá, tak ho rád oželím. Tak a to bylo pro dnešek z VIP světa úplně všechno. No a zase zítra.